lidi, já vás vítám u dnešního videa a tohle video bude... S Terkou! S Natušou! Takže my jsme teďka tady měli hrozně úžasnou paní od ADB. Pojď sem za mnou. Ano, přijď se ke mně. Mě musí všichni mít rádi, že? A byla tady s náma konzultovat stav Farida a Anvarová, protože to výživově jakože nedáváme, co jste si mohli všimnout. A bavili jsme se o koních, vlastně bavili jsme se o Faridovi a Anvarovi. A Terka tady tahala dva pytle granulí. A dohodli jsme se vlastně na nějaké krmné dávce. Můžu říct, že ADVčko má úplně úžasné ceny. Jakože úplně fakt super, jestli jsem tam teda aspoň tu kapucu. Já jsem teda furt ještě nemocná. A jako fakt to stojí za to, to granule krásně voní a já mám rýmu jak cip. Co ty, jak ti to voní? Mě to voní, jako mám taky rýmu. Terka říká, a děláte to i pro lidi. A já úplně. Ta žen úplně super, paní byla hrozně moc. Dáme ochutnávku. Dáme ochutnávku kromských granulí. Paní byla úplně úžasná, hrozně milá, že? Byla já, jako strašně fakt... sympatická. Strašně sympatická. Řekla mi paní. Řekla jí paní. Že už jako měla jenom 16, no a tak... A, tak pohoda. Proč to, že? Já vypadám na 15, na 20 asi. No a vlastně koňská dávka, kterou teďka teda, protože my jsme toho hrozně moc spali, my jsme spali od granulí až po ječmen, vojtěžku, sladový květ, no prostě hromadu všeho. A zjistili jsme, že to tak prostě nejde dál, že ty koně nepřibírají, což jako je docela blbý, když si vezmete, kolik jsme do toho spali. A právě proto díky mojí úžasné známé, s tím zdravím Klárku do Raby, dostala je jako potráby, která mi... Zrska. Která mi... dala můj kontakt tady na tu paní, která mi volala a my jsme se domluvili, že dneska dojede a zkusíme právě tady tohle, že oni dělají jednoduché krmiva pro koně, kteří prostě mají problém s výživou a ze vším, takže to je úplně super a právě jsme najeli na nový systém. A já vám to teďka ukážu se Zrskou, co jsme vlastně na čo najíždíme. A můžu říct, že fakt jako koně to krásně přijímají, úplně bez problému, což se divím, protože tady je Zrská. A kdyby se někdo ptal, kde je Zrská, tak je tady, jo? To je Zrská, to je Natasha, ale je Terka. A takže to krásně jakoby přibírali, Anvar to psal úplně, Zrzí, poslouchej. Vzal to Anvar úplně suprově, žral to jak svíň. Se tady dokopali s Faridem, kupalu o to. A tak já vám ukážu ty krmiva a zase vám něco řeknu. Takže takhle vypadají ty pytle od ADV, tady je jejich logo. A tohle je řezanka, já vám to tak nějak ukážu. Vlastně... Tady máš na rukavice. Takhle. Takhle to vypadá v tom pytlu. A tady jsou potom jejich granule, který úplně úžasně voní. Mm-hmm. Bavili jsme se o tom, že bychom to potom časem dávali i Zeusovi, jenom tak jakože, aby měl vitamíny, aby nemusel brát ty vitamíny. Jo, jsou to 2 a 2. Takže zále máš šampiona. Jo, už mi nemůžete nic říkat, že nemám šampiona. Mám šampiona, bere šampionový mysli. Jo, že jsme brali všechny 4 pytle. Kdybyste chtěli ceník, tak ceník je úplně úžasný, můžeme se nějak domluvit. Máme za úkol každý den fotit koně, Farida s Anvarem, aby jsme viděli ten rozdíl, že problém je v tom, že prostě jak jsme tady každý den, takže to neuvidíme. Mm-hmm. A Anvar má půlku tohodle ráno, půlku, tady tyhle odměrky, a celou odměrku nadupanou tady toho řezanky. Jo, hele, zkazuje ti paní, že bude trošku energický. Jo! Nebudeš mít mrtvolu, jo, lidi, předevčírem po mně po druhý v životě vykopl ony. Ne jakože po mně přímo, ale jakože do vzduchu vykopl. A já jsem na to čumila jako blázen. Ona řvala. Já jsem řvala, protože jsem se legla, že jsem ho počala řvat. Já říkám, co je? Ony byla vkopl, ony vykopl. Ale prostě, že on jenom jednou vykopl, to bylo minulý rok, a tenhle rok vykopl po druhý. On jak nevykopal, prostě, takže to je pro mě to zázrak, když můj
Můj kuň vykopne. Na to šok, na co čumíš. Strobek už nízký. Že? Úplně bomba. Bude se dělat nový. Takže jsme má tohle půlku. To hezky voní. To krásně voní, sladce. A panáka, Marťo. No. A panáka má dostávat oleje ráno a panáka večer, jo? Olej tam ještě má? Jo. A tím to hasne, jo? Nic víc? Seno ještě, no. Samozřejmě. No tak seno, tam to nepotřebuje. No, takže akorát my musíme vyklidit teďka tady ty naše krásné popelnice, aby nám to nesežrali myši. Víš co, musíš chytat. A Farid má tudle granulí a půlku ještě granulí a ošizenou tu, tu velkou, jo? Protože a musí se u něho hlídat teplota kopit. Jo. Kvůli laminitidě. Jo, že on má s tím problém. Ano, on má problém s tou laminitidou, takže se to tam u něho musí. Co hezký jsou, že? A krásně voní. Jsou to otevřené. Tak... To nádherně voní. Šampion mysli. Vidíte, máme tady 4 šampion mysli pro 4 koně. Máme tady všechny 4 koně šampiony. Jo. Takže můžu říct, že to jako vypadá hodně, hodně dobře. Hodně... Jakoby povídala si s náma tady, že tedy zajímala se, ona zahala teďka nebo ve škole. Sakra, mám se opět, že byste všichni strašně daleko. Hele, má tady má uklizený, jo? Jednou za 100 let. To moc dlouho nevydrží. Jo, jo. A to žen si jakoby to akorát říkala, že Traunberg potom může být temperamentnější. Sakra. Jo, já jsem říkala, že budeš ráda, že ty máš ráda, když je temperamentnější. Jo, zase s ní musím pracovat, nemusím ho do všeho kopat, to mám ráda, když musím koně spíš brzdit, než ho do něčeho kopat. No, ona do nikoho teda nekopla, že jo, samozřejmě. Ne, jakože kopat v uvozovkách, jakože ho musím jakože pobízet. A nereaguje na... Pobízet a on reaguje a už to... No. Střílí polouce. Ta žens, se budeš víc běhat, no, to by to nevadí. Já nevím, já jsem... Ona je chudá, ona má jenom jednu rukavici. Ne, ona má obě, ale každou má jinou. Jo, každou jinou rukavici. Ano, ano, takhle dopadá prostě český koňský youtuber. Jo. Že? Víte, ani ta rukavice nemá. Je velká ta rukavice, když to, to je moje rukavice. Hele, je vyprána, já jsem si ho vyprala, takže koho je moje. Jasně, to je zase čorka business. Ne. Takže jakoby k těm krmivy jsem hrozně zvědavá. Já taky. Domluvali jsme se do budoucna teda, že i Zeusovi bychom dávali, vychází to lidi, ať nežeru, tam je ceník. Podáš mi ten ceník? Takže tady je krásný ceník od ADV. A granule hobby stály nějakých 286. To jsou tady ty. A mysli, a my máme tu řezanku. A to bude tady ta spodní, 315. Jo. Takže to je úplně super, tady jsou nějaký informace, otevřeš mi to? Jarko, otevři to. Prostě to vydělej, ty dámy. No jo, dámy, že? Prosím, Martí. Ano. To bylo z lásky. Wow. Já bych ještě učuchal. Takže ty hobby. Jsou tam nějaké živiny, ječmen setý, sladový květ. Ano, tam vodí ten sladový květ v těch granulích. Kukuřice, slunečnicový extrakt, šrot, vojtěšková moučka, cukrovarské řízky. Jo, tak to by mohli potom přibrat konečně. Ale nekývej mi do toho videa. Jo, hledej tu řezanku. Takže řezanka, víte, od čeho je řezanka? Od toho, že se řeže. Od toho, že se řeže a pak budete řezat ty koně. Paní, to by na tebe byla pyšná. Chudina, co jsi tam dočetla? To je jaký způsob použití. Tady toto asi má. Ne, ten, máme tady no. Tohle, že by. A jmenuje se to... Bez... Je to tady sports? Jo, myslím, že jo. Hele, podívejte se tam. Tam by to mělo být napsaný. Arťo, první tohle, pak tohle. A co je toto? Je to jsem já! Ty. To jsem já, to jsem já lidi, to jsem já, vidíte, to jsem já. Určitě. To by mělo být zezadu na těch pytlách, to bylo napsané. To je tady dole, pojďte tady dole. Nebudu se zohýbat. Jemné vločky, kukuřičné vločky, řezaná sláma, pšeničné otroby, melasa, ječmen, setý, sladový květ, sojový loupaný extrakt asi, šrot toastový, vojtěšková moučka, cukrovarské řízky sušené, slunečnicový extrakt. Šrot, uhličitan vápenatý, premix, doplňkové látky, rostlinný olej, kvasnice, chlorid sodný, dihydrogen, fosforečnan vápenatý. Tady tak to
máš, nemusíš to, že z toho bude samý ňomky pro ty koníčky. Jinak. Mě to osobně teda jako moc nechutná, jo? Ty to fakt žereš. A ty seš nechutná. Dej mi jedno, tak si taky zkusit. Ochutnávka granulí naživo. Ochutnávka granulí. A jakože ono je to prvně hnusné, pak je to sladký. Jako ochutná. Pobryv se. Vykoštujete jak koňský granule. Jako ať jako psi pomůzky. Já vím, že já dělám prase, ale že víš takový prase. Ještě tu slaměnou řezanku si dal teda. To chutná jak... Jak co? Jak sláma, jak písek. Takže jsem to šla vyplivno. Zdrzka to sežerala. Já sežeru všechno. Máš borca a miláčku. Miláčku, daj si řezanku. Jo, já myslím, počkej, ještě tu řezanku zkuste, ne? Ne, tam je sláma. A slámu nežeru. Se nožereš a slámu nežeru. To je jak špolený kukis. No jo, no. Jako, jako ono, když to víš, tak je to hnusné, ale pak když už to máš v pusu, jakože to je docela jako dobrý, jakože už jako máš jenom tu chuť. Uspěl, víš, co dáváš koněvi. Jako jo, dobrý, jako. Jenom mi potom sucho v krku. Někdy příště. Bože. Nemůžu se znát. Co bejvávalo už není a všechno se to mění. I ty, i já, i to naše snění. Chci se ti začít dělat Pim Horses jako muzikaly? Muzikly, myslíš na to muzikaly? Muzikaly. Jsem stará. Ale hovno. Jako muzikaly. Co bejvávalo už není a všechno se to mění. I ty, i já, i to naše snění. Dobrý, takže tady máte kulturní vložku. Vložku si strkáme mezi nohy. A je, tak tohle se to začíná rozjíždět dneska. Na to, že je to... Co děláš dneska večer? To bude samý smát. Jo, no. Doufám, že to nevidí jedna osoba. No to jo, ty vole. Která? No teda dvě. Aďo, já tě nepodvádím, jo? Aďo, já tě fakt nepodvádím. Já tebe taky nenikču. Kecáte, milé dámy. Maximálně ještě s ňou tě podvádím. Takže na to, že je mrzne venku jako kráva, tak tady na PM Horses to žije prostě. To nevíte, že takhle něco se dělali bobky všude. Ne, bobky ne. Dneska bobky ne. Dneska Marti? Ne. Segra. Hele, Marťa. To už není, Marti. Bobky, bobky na to vyčekaj. Dobrý, takže já se s váma pro tohle video už teda jakože loučím. Jakože no, jenom jakože. Jakože tady holky zamávejte. Takže mějte se krásně a mě začne fotit teda koně a doufám, že do 14 dní to bude nějak vidět a porovnáme si spolu fotky, ukážeme si tady pazové jazyky. Ukážeme si teda, jestli to fakt funguje a jsem na to hrozně zvědavá. Takže se mějte krásně, skládejte básně a čau! Marťa je velký výživový poradce pro kozla. Takže stále jsou zbytky. Ještě tohle, jo? To je taky kozla. A tohle je nové, myslím. To je pro onýho, to je celý kýbl pro onýho. Jasně, to je pro kozla. A... Takže z Marťa míchá tady kozlovi zbytky. A... Zbytky? Naš kozla nemá nažrádlo. Jo, naš kozla nemá nažrádlo. A Terka má něco hrozně moc dobrýho a já jí to vždycky chodím hrát. Myslím, že moje segra je legendární, jako, ne? Že na nás myslí s jídlem. Tady se jídlo nikdy nestratí, vážený, jako. To je. Ne, to je dobrý, jo. To je moc dobrý. To vystříhne. Tak a tohle je pro onyho na jeden večer. No, to je pro kozla. Takže ty jo, hej, náš kozel se má nejlíp, jako. Má, no. Má chleba. A to je teda jako, že mu to budeme dávat po hrstičkách, jo? Ne, abyste si mysleli, že mu to dáme celý, to by ho asi zabilo. Tak je to na ráno, ne? Na ráno, jo. Jo, jo. Pro... Hele, když už jste v té zkoušce, nechcete zkusit i ho vez? Jej. Už jsme toho byli schopni. Jdem něco dělat. Až za kamerou. Jdem něco dělat. Jdem něco dělat.